měsíci říjnu se základní škola Trávníky zapojila do projektu 72 hodin ruku na to. Žáci 8. a 9. tříd během 72 hodin přiložili ruku k dílu a svou prací zkrášlili okolí školy. Projekt vyhlašuje Česká rada dětí a mládeže. Městská policie Vsetín předvedla klientům naděje ukázky sebeobrany, výstroj a výzbroj, ale také značila kompenzační pomůcky syntetickou DNA. Tuto službu nabízí zdarma všem zájemcům z řad široké veřejnosti.